Čau, tady Slay a vítejte u nového videa. Dneska to bude po delší době nějaký povídací video a chtěl bych se kouknout na to, vlastně na Phila Foudna a na to, jestli to je opravdu největší talent od doby Wayna Rooneyho. Protože spousta lidí po téhle sezóně říká Phil Foden největší anglický talent od té doby, co byl mladý Wayne Rooney. A nechci se tady zaměřovat na to, jestli je třeba Sancho větší talent, Rashford jestli je větší talent, nebo třeba Saka jestli je větší talent, což jsou prostě hráči v jeho věku, ale chci se zaměřit na hráče, který byl před pár lety ve stejném věku jako Foden neuvěřitelný a spousta lidí si myslela, že on se stane jedním z těch nejlepších, postupně ale přicházel výkonnostní pokles a letos je na tom už dost bídně. Hráč, o kterém se budeme bavit, tak je z Tottenhamu a je to Dele Alli. Alli měl jako mladý hráč absolutně neuvěřitelně prostě vlítnout do Premier League. V jeho debutové sezóně, v sezóně 2015/16, dal ve 33 zápasech v Premier League 10 gólů a měl 9 asistencí. To jsou několikrát lepší čísla, mnohem lepší čísla, než měl loni Phil Foden, který odehrál 23 zápasů a měl 5 gólů a 2 asistence. Čili Phil Foden měl 7 kanadských bodů, ale jich měl 19, čili skoro 3x víc. Neuvěřitelný čísla, fantastický vstup do Premier League a jako absolutně neuvěřitelný. Sezónu na to v roce 2016-17 měl v Premier League už 18 gólů a 9 asistencí ve 37 zápasech. Phil Foden má letos 8 gólů a 5 asistencí, vím, že ještě jeden zápas se neodehrál a má to ve 26 zápasech. Má teda o 11 zápasů míň, ale ukazuje to na to, že Alli byl pro Tottenham fakt jako klíčový hráč a byl naprosto neuvěřitelný, což potvrzoval i třeba v Lize mistrů, kde měl v 6 zápasech 1+2, v FA Cupu v 5 zápasech 3+2. Fantastický čísla v téhle sezóně, navíc odehrál 4000 minut, to ukazuje, že to byl naprosto klíčový hráč a v letech teda, ve chvíli, kdy byl v letech jako Phil Foden, tak byl prostě o něco lepší. Za mě to byl v tom mladém věku lepší hráč než Phil Foden. Jo, prostě čísla to dokazují, ale hrál na stejné pozici, i když Foden teďka jasně hraje z křídla, tak Alli prostě hrál ve středu zálohy, byl ofenzivní hráč, byl vlastně v tomhle tom stejný jako Foden, ale měl mnohem lepší čísla. Teď v té sezóně měl jenom o 10 víc gólů, o 4 asistence měl navíc. Prostě byl mnohem produktivnější. A myslím si, že na tohle lidi teďka strašně zapomínají, protože Alli šel strašně dolů, v téhle sezóně nedal ani gól v Premier League, nedal vlastně v ničem gól až na Carabao Cup, kde dal 3, ale teda na Evropskou ligu, kde dal 3. Ale to jsou jeho jediný 3 góly v téhle sezóně. Takže lidi na něj prostě zapomínají, protože reálně jeho poslední dobrá sezóna byla 2017-18 a od té chvíle to s ním šlo prostě z kopce. Ale lidi teďka podle mě extrémně zapomínají na to, jak skvělý hráč to byl. On v té sezóně 2017-18 si připsal 9+11, což jsou furt lepší čísla, než má teďka Foden. Ale pak už to šlo z kopce, pak měl v Premier League 5+3. V loňské sezóně to ještě nebylo tak strašný, 8+4 je docela, ujde to. Je to jenom o jednu asistenci méně, než má Foden, navíc ve 25 zápasech, takže ty zápasy jsou dost podobný. Ale letos prostě má 0+1 a to už je tragédie, on už nenastupuje tolik, nedostává tolik příležitostí. Ale prostě Alli byl extrémní talent, byl fakt jako fantastický fotbalista, když si vzpomenete na Alliho, tak on byl fakt skvělej. A chci tím říct, že by se nemělo na takovýhle hráče prostě zapomínat, že jasně Foden je teďka dobrý, ale co když se mu stane to samý, co Alli mu, nechci říkat, že se mu to stane, protože upřímně věřím, že se to nestane. Foden je skvělý fotbalista, krásně se na něj kouká, to co předvádí na jeho věk je neuvěřitelný, ale může se to stát, vidíme tady krásný příklad toho, že to není vůbec nereálný prostě. Dele Alli byl neuvěřitelný, ve 20 letech měl v Premier League 18+9. 18+9 v Premier League. Neskoumal jsem si ho detailně, ale v té chvíli byl prostě jeden z nejlepších střelců. Navíc on měl i strašně velký vliv na svůj tým. V sezóně 2014-2015, čili v sezóně, kdy Alli ještě nenastupoval za Ačko Tottenhamu, tak Tottenham skončil pátý.
Ale jakmile se Ali začal do týmu, tak 15-16, to byla jeho debutová sezóna, jak jsem říkal, tak skončili třetí. A v té sezóně 16-17, kdy Ali měl tu svoji skvělou sezónu a byl jedním z těch nejlepších hráčů, tak Tottenham skončil na druhém místě. Tottenham prostě reálně skončil na druhém místě. To je teďka skoro nepředstavitelný, že jo? A Ali na tohle to měl hrozně velký vliv. Oni skončili sice jako 8-7 bodů za Chelsea, ale to taky není až tak velký rozdíl. Navíc měli 8-bodový náskok na Manchester City. Neuvěřitelný, jaký vliv na ten tým měl, a hlavně neuvěřitelný, jak se na ně prostě zapomnělo. Pak v roce 17-18, kdy měl furt ještě dobrou sezónu, byli třetí, ale v roce 18-19, když už to s ním šlo dolů, tak byli čtvrtý, loni byli šestý, ale to jsou zatím taky na šestém místě, možná na sedmém. Teda, ale prostě je vidět, že on na ten tým měl dost velký vliv a s Harry Kaneem a s Heung-Minsonem to byl nejdůležitější hráč, protože tam byl ještě Eriksen, ale byl dost produktivní a je vidět, že prostě od úpadek formy Aleho a odchod Eriksena Tottenhamu extrémně neprospěl. Myslím si, že kdyby tyhle ty hráči Eriksen zůstal a udržel si formu a Ali kdyby si udržel formu, tak Tottenham může být úplně někde jinde v téhle sezóně, jako bojovali by o top 4 určitě, o titul asi ne, protože Manchester City je fakt jako skvělej, ale na druhý místo by podle mě reálně jako měli. Měli by na to, ale prostě to nejde, no. Jenom tím chci říct, že Foden podle mě není nejtalentovanější hráč od doby Wayna Rooneyho, podle mě to byl s přehledem Dele Alli. Ten, co předváděl prostě před 4 rokama, neuvěřitelný. A jenom je škoda, že takovýhle hráč přišel o tu svoji formu a přišlo to kouzlo, který měl. Prostě teďka Alli už se o něm nepíše, nemluví a zaslouženě, protože taky nic nepředvádí, skoro nehraje. Je to jenom velká škoda. Myslím si, že Alli potřebuje nutně přestup, z hlavy teďka neřeknu kam, ale prostě přestup by mu extrémně prospěl a měl by přestoupit hrozně, ale že hrozně by mu to pomohlo. Vy můžete napsat do komentářů, kde je podle vás největší talent Anglie od doby Wayna Rooneyho. Budu za to rád, když to napíšete do komentářů. Ode mě je to, ale pro dnešek všechno. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, jestli nechte tu like a jestli jste tu nový, nechte tu odběr, pokud jsme tu 100 odběratelů, za což jsem rád, v pondělí za to bude speciální stream, takže se na to těšte. Ode mě je to ale pro dnešek všechno, takže se zatím mějte a vidíme se u nějakého dalšího videa.